Dobrý den, zdravím všechny online, mé jméno je Nikola Kostková a dnes vás netradičně vítám z prostoru kanceláře. Začínáme tady, protože samotný proces uvádění nového výrobku na trh nebo certifikace není jenom o měření v laboratoři, ale také o tom, že musíme dát dohromady několik dokumentů, na které se teď spolu podíváme. Dnes konkrétně budu mluvit o Eucalyptu camaldulensis, který mám tady u sebe. Na minulé přednášce jsem nastínila koncept nových etiket esenciálních olejů. S tím se ale samozřejmě pojí i nová legislativa a nová certifikace. Esenciální oleje tedy nově certifikujeme jako kosmetický přípravek, který k sobě musí mít takzvaný rodný list posouzení bezpečnosti. Celý správný název je zpráva o hodnocení bezpečnosti kosmetického přípravku, který má několik částí. V tomto dokumentu se dopodrobna studuje kvantitativní a kvalitativní složení, které v tom dokumentu může zaujímat například 5-6 stránek. Určují se chemické a fyzikální vlastnosti, stanovuje se například i mikrobiologická kvalita. A později bych chtěla také upozornit i na oddíl 7, který jsem si pro vás připravila. Nazýváme ho expozice látkám, který pak úzce souvisí s měřením v naší laboratoři. Testuje se tedy i mikrobiologická kvalita esenciálních olejů, testy mikrobiologie. Konkrétně podle legislativy je to analýza na přítomnost Escherichia coli, Staphylococcus aureus, nebo Candida albicans. Podle platné laboratorní normy musí poté výsledky vyhovovat daným limitům. Možná se někteří z vás ptáte, proč u esenciálních olejů testujeme mikrobiologickou kvalitu, když každý z nás určitě ví, že esenciální oleje jsou úplně nejlepší přírodní konzervanty. Bohužel z hlediska posouzení bezpečnosti je to nezbytná legislativa a proto při certifikaci a součástí té zprávy posouzení o bezpečnosti je také mnoho studií. Jednou z těch studií je například studie antibakteriální aktivity eukalyptu. V těchto studiích najdeme nejen důkaz o těchto vlastnostech, ale také hlavně výčet složek, které tyto vlastnosti tomu oleji dodávají. To se nám poté krásně prolíná do laboratoře, kde si tyto informace můžeme ověřit. O eukalyptu z další studie víme, že efektivně může pročistit vzduch, dá nám takovou tu svěží eukalyptovou vůni, kterou uvítáme například při chřipkovém období. Může tak podpořit i například vykašlávání. Dále může podpořit hojení podrážděné pokožky, popálení nebo také kousanců od hmyzu. Chtěla bych upozornit, že všechny tyto tvrzení, které jsem vyjmenovala, jsou na základě mého sdílení a mé osobní zkušenosti. A teď se můžeme pomalu přesunout do laboratoře. Esenciální oleje měříme pomocí plynové chromatografie. Plynová chromatografie je separační metoda, kdy se od sebe oddělují jednotlivé složky ve vzorku a jsou to složky, které jsou schopné se splynit. Proto plynová chromatografie. Připravený vzorek se do přístroje dostane dávkovacím zařízením, autosamplérem. Ten si vzorek nabere a nadávkuje ho přes injektor do proudu nosného plynu, který jej poté unáší chromatografickou kolonou. Takže stručně, ještě jednou, tady tento přístroj separuje složky ve vašem esenciálním oleji na jednotlivé komponenty. Chromatografická kolona je uložena v této peci, abyste měli představu. V této koloně se jednotlivé složky separují a oddělují a odchází z této kolony přes detektor zachytávač signálu,
který tyto signály vyhodnocuje. Ty složky z té kolony odchází v různých časech, v retenčních časech, a tu kolonu opouští jako taková skupinka jdoucích píků. Ten detektor zachytávač signálu ten signál vyhodnotí a vyhodnotí ho tak, že v různých časech za sebou vyskládá křivku, chromatografickou křivku, chromatogram. Dalším zařízením tady u nás v laboratoři je hmotnostní spektrometr. Ten dokáže se zanalyzovat látky na základě molekulové hmotnosti. Takže pokud nám nestačí analýza na plynovém chromatografu, jdeme na hmotnostní spektrometr. Třetím přístrojem, úplně nejmenším, nejdražším, nejvzácnějším je tento GC-GC modulátor, který byl docentem Čabalou 5 let vyvíjen na Karlově univerzitě v Praze. Tento modulátor nám umožňuje všechna ta naše měření propojit v 3D rozložení. Můžete se na této projekci podívat, že některé oleje se ukrývají za sebou, jsou schovány za sebou, což plynovou chromatografií ani hmotnostním spektrometrem nejste schopni zjistit. Takže pokud taková situace nastane, jsme schopni udělat 3D projekci a tyto oleje identifikovat. Z dalšího vybavení laboratoře, jelikož je to plynová chromatografie, jsou přítomné různé plyny, pracujeme s vzácným plynem heliem, máme k dispozici i přepínací stanici, kdy nemusíme kontrolovat zásobu toho plynu. Pokud autosampler měří, pokud je nakodovaná sekvence přes noc a autosampler dávkuje přes noc a náhodou dojde plyn, tak my nemusíme zastavovat analýzu a můžeme automaticky přepnout na druhou láhev tlakovou a můžeme pokračovat v analýze. Co se týče samotného měření, jak jsem říkala, dneska jsem si pro vás připravila eukalyptus. Podíváme se na samotné měření, na certifikát. Z výsledného chromatogramu vytváříme nově interní dokument. Je to náš nový dokument nazvaný BEVIT Certificate of Analysis. Jde o náš interní dokument prokazující naši kvalitu esenciálních olejů, tedy kvalitu zvanou CTEO, Certified Therapeutic Essential Oils. Certifikát si ukážeme konkrétně na oleji, který jsem měla u sebe, takže certifikát o analýze Eucalyptus camaldulensis. Hlavní stránku tvoří nějaké obecné informace o tom produktu a také poučení, co všechno si pod tím naším certifikátem představit. Že opravdu nejde jen o to samotné měření, ale jde o soubor informací, kde se prolínají měření, studie, nějaké senzorické analýzy, měření od dodavatele a v některých případech i analýzy v nezávislých laboratořích. Toto všechno zahrnuje náš certifikát o analýze. Na další stránce máme důležité informace o oleji, například z jaké části je olej získán a jakým způsobem. Pro aromaterapeuty jsou to určitě nezbytné informace. Mezi další důležitou informaci řadíme původ toho oleje, ale také nějaké fyzikální, chemické vlastnosti. Další stránkou se dostáváme k samotným naměřeným komponentům a jejich procentuálnímu zastoupení. Jelikož jsou esenciální oleje čím dál víc populárnější v kosmetice, připravili jsme si pro vás i List of Cosmetic Allergens. Je to výčet 26 registrovaných kosmetických alergenů. Části toho posouzení bezpečnosti samozřejmě části alergenů jsou, takže se nám krásně prolíná jak měření, tak i certifikace. Různé firmy, když certifikují přípravky, musí spolupracovat s nezávislými laboratořemi, které jim tyto analýzy dělají,
My jsme schopni si alergeny sami stanovit, takže ta certifikace je o dost rychlejší, efektivnější. Máme 100% jistotu, že i ty informace v té certifikaci budou správné. Části těch komponentů a těch alergenů se prolínají v expozice látkám, na kterou jsem upozorňovala na začátku. Expozice látkám znamená, jak pokožka nebo tělo při kosmetickém přípravku přijme tyto látky. Takže celý tento výčet se zase prolíná do těch dokumentů, které slouží k certifikaci. Na závěr toho dokumentu jsou vypsány studie, s kterými tedy pracujeme. Troufám si teď říct, že jsme jedni z prvních, kteří propojili etikety esenciálních olejů s vlastní laboratorní analýzou. Mám z toho velkou radost, protože nové etiketky jsou nádherné, mají metalické prvky, mají v sobě pyramidu, zlaté odlesky. Ten povrch té etikety je krásně lesklý, je laminovaný, takže o dost díl vydrží. Pokud někdo ten olej používá déle, tak tohle určitě uvítá. Takže ten povrch je opravdu odolný, laminovaný. A jedna úplně nejdůležitější věc na etiketě nově máme QR kód, který, když naskenujete svým mobilním telefonem, tak vás automaticky odkáže na produktovou kartu toho výrobku, kde bude analýza o měření. Uděláme malou zkoušku. Zde je QR kód Eucalyptus camaldulensis. Vezmu telefon, naskenujeme QR kód, okamžitě vyskočí webová stránka, rozklikneme, musíte být připojení na internet samozřejmě. A jsme na stránce Eucalyptus camaldulensis. Už teď se můžete podívat na naše webové stránky, kde je aktualizovaná etiketa, je tam i analýza, takže teď hned běžte na naše webové stránky, napište Eucalyptus camaldulensis a já díky tomu, že jsem naskenovala QR kód, se můžu podívat na jeho využití, ze složení si zjistím, jaké látky tam jsou, co přesně udělají, že má antibakteriální účinky, to se mi teď hodí, je chřipkové období. Vše je tam přímo ve vašem mobilním telefonu. Myslím, že jsme jedni z prvních, kdo takovou vymoženost má. Takže se můžete těšit na nové etikety i s QR kódem. Tak, doufám, že už jste na stránkách Eucalyptus camaldulensis, abyste viděli, jaký jsme udělali velký pokrok. Do konce roku se určitě můžete těšit na nové esenciální oleje s novou etiketou a tímhle QR kódem. Tak já se budu těšit zase příště. Hezký den.